máme. A teďka s energiťákem musíme prostě rozhoukat jako pes. Takže AP, Včko, taky pořádný hrušky tady. Tohle nejsou moc pořádný hrušky. Jako můžu razorat Epic. Co máš ty? Jo, já si jedeš perfekt, no tak. Aha. Ty tu samý, hele, podívej se. No, konečně si zkusím to, co jsem chtěl. No, tak. Takže říkám, na Gromtary chci vidět 24 000 velu a 14 inka, mě na kdo hospody nalez. No, většin, co ty chceš, vole. Třeba se k ním ani nedostane. Už v předchozích hrách jako si smazal, ty vole. Jako smazal. Málo by se povede, že se pustí takový želv, jako. Ale jako budíš to znameně to... Pokračuj. Vlastně nebudu zdržovat. Pojď si návdy, no. Nic, ale teď to možná bude můj poslední random, protože pak asi tím musím předejít, tak se dělá perfekt, ty vole. Nebudeš tak dlouho týzovat, ty vole. Když se nasedá předejít, no. Jako... Já jsem chtěl prostě... Perfekt je o tom, že děláš úplně nejlepší možnou kombinaci. Já jsem jednou vymyslel na šichtě něco jako Wolverine, Infantry, Kapitán, Magnataur a klidně třeba druid Mordredka, nebo je to volný, můžeš prostě druid malej tank. Zajímá, jsem si chtěl zahrát Vyverny. Jako chceš si zahrát Vyverny, ale dostanu se na želvy, ale jako předtím jako viděl ještě dřív, jako to není ani o tom chtít něco zkoušet. Golemy, jo, 179. To značí co? To značí tohle, jo. Tak jestli to uklidní, tak je to jako Pierce, co se dostane nejdál, jako nic dalšího, nic většího Pierce tam tuším není a nedostane se to dál, takže jako sort of kind of výhra. Jako otázka, jak se vlastně jakoby jede ten mech, jako já si myslím, že jako udělají víc ty aury a lepší fokus, když jsme teda u toho, ale nenapadá mě jako co jako jinýho zkusit. Čurák se přerušil. Zatím jde o hovno, jako. No štěstí tomu tak si přerušoval malé, takže to nechvíč. Začne být trochu zajímavý na škorpě, když si myslím, že taky ne. Tady jako co? Jasně, tady už vidím taktiku, ty vole. Přes bottom feedery to zkusím vytáhnout. Jo, pak ty prodáš. No jasně, pak je prodáš a pak tam prostě můžeš přes ně, jakoby přes bottom feeder jakoby nepřímo zatínáš. Že mi takové něco málo udělají od tankujou, že a pak tam prostě bouchneš. A Blast Dark Priesti razři, ty prostě musí být dobrý, podle mě. Pak ho klidně můžu zvednout. Nevím, až takový problém. Činklo. Kolik to stojí celkově? Počkej. 225, to je co? To je v podstatě pyro. Tak máš trochu horší pyro, co můžeš prodat. A tohle je v podstatě trochu dražší. Je to trochu levnější pyro, co můžeš prodat, tak? To dává větší smysl.
Dostali strašně. Collect to no surprise. Respektive jako jestli jsme u Biasu, tak jako mi tu Vyverno prodal tak strašně, že jako to je něco, co asi neutřeně nikdy jako. Vyverna lidový troll, jako to jsou fakt jako brothers in crime. No piči, nevšimně. Je tam ten. Je tam ta... Nebo jaká je opačná cesta? Ne. Tak si dáme cestu toho King Claw v tom případě. Zátnou 27 nedělat dělníka, pak tam jsou šopnu malýho blastera, pak velkýho. Přes prdej King Claw. To je nejvíc na prd to, že ten Dark Priest z základu dělá hovno. Že prostě potřebuješ udělat toho Meridiana za 675, no, což je takový. Taková hodně velká hudba budoucnosti. Kde se vyplatí až na želvy v podstatě. I když to není tak nereálný jako do té doby na full melee pick. Oh. Jak to žije, ty vole. Jak to žije tam je Matony. To má melouna, ty vole. 37 jako... To je jenom goldu do piče. Moc si na velký úbor. Myslím, že to může víc. Ale z dalšího Razora. Já tomu chci prostě věřit. To nedal velkýho. Nebo jako velké myslím... To je dobrá otázka. Ježiši, Olo máš rech, tak zkusíme velkýho. Tak to jenom pustí. Takže přesně jenom to pustíme, jako... Nic, co by se nestalo už. 500krát. Takový sičpik, ty vole. To technicky za to spotřeboval nejvíc gólů, takže jako by jsem udělal pro to maximum. Ještě takový hovno, ty vole. Tohle je ovšem zajímavý mečák. Si pro něj ne. No neboje vohnu jako fenu, ty vole. Si myslím, že zní líp, ty jo. Díky tomu, že blaster stojí málo, ho postavím. Tak já si neudělám dělníka, bude na satyry velký. Happy boy. Jako vidím potenciál. Jako... Víš, jo, abys to pustil, kdybych ti neřekl, že mě prodáš. Stojí životní byl. Tak myslím, že by ty dva malý nedali, jo? Nevím, ale rozhodně by tam byla větší šance, že to bude přecházet. Tak jako tam není moc kam přecházíš na tvé naskáču, jako proti milařům se moc nepřechází. Takže jako známe Papanhámské, že jako to zkusí i tak, ty. Tím pádem pak se musí narvat jako value úplně až do prdele and beyond. Teďka velký, pak dělník farma. Uvidí se, no. Asi tady ty. Jste nějaký holčičce, naspěm prachy do kapsy, jak tady není holčička, který cabal, není to je 180. Tenhle, pojď kámo. Viděl si to? Byl bych docela zvědavý, jestli z obrany jsou samolepky. Já bych jim ty samolepky rád dal, protože jako...
kdo tu hraje takhle dlouho, už je kolega. Věrný jako. Je tam Macek, takže je dělník farma. Jo, 4 jednotky na satyry, když jsme u toho. Já mám 5. Fuj, jakový Svarvar, ty vole. Fuck you, Zerk, ty vole. To tam ještě napíšu, ty vole. Ty Swarm, ty vole, to je hrozný. Co to Ty je? prostě rveš na počet, no. Je ta kvalita, rozumíš. A já vypadá dobře ten velký razor. Ten malý golem neučí, a to nechal se zabít. Ani nemělo to. Jo. To je dobře spíčí. Jako si to dává, ale jde o princip, ty vole. Prostě čumě tam. Nechal se zabít, ty vole. Takový jako neperspektivní. Ta pacifistická technika. Nepíčí, jeden. To je luxus, ty vole. More than you can dream of, tak tím pádem tu 5-1 tady natěžíš. Udělal jsem na 6-0? Udělal jsem 6-0, protože jsem prostě musel dělat farmu, že jo, takže... Jsem taky odvodněný. O to víc teďka na to dřevo. Takže pak tam spadl dalšího klova, nebo co by to mohlo být, ty vole. 180 rovnek, Ty vidíš, díky tomu se tady takhle přesně vyšlo. Na 0. Zero ani. Jedna vypadla z gnízda. I pod zemí, krmíme creepa po druhé. Wow, já jsem ho dal, pěkný. A dropnul jsem epiku. Skvělý. Tohle. Já jsem si to pušlo, no. Takový nějaký sense of accomplishment, ale... Už tady to mečovo máme, meč pak nějak z mikru. Ale pěkný. Ty brdě, já to Kinklo možná nechám. Než teda bude fakt nutný ho prodat. Když to jdeš obráceně, dohromady 230, tak jako za 23 korun, který prostě pošleš do hajzlu, si jako na pár kor pronajmeš, když to máš takhle. 210. To je další razor. Spíš. Nebo... Prodat frajera, ne. Prodávat frajera nebudem. Tyž to zase blastří a razoři záplaty na džíny, tyjo. Takže tady už jednou bylo. To moje vlastně nelíklo, akorát má horší dávku a někam to dobře, ne? Víci. Tady to nabušíme. Tolik bušení, jo. No píč. Ty vole, to je jedna všimná. Pro pár zombie navíc, jo. Ty zombici z naší ulice, no.
to smutnější je, že to od těch morča dává větší smysl, jo. Vždycky to morčata nejsou parodie, to je oprava, to je fix. Prostě 94 nic, tak asi malý blaster další. Jako není jiné cesty podle mě. Jako prostě tak. Zvědavý kolik kusů. Konečně trochu Piersu. Až to možná o fous lepší než já, ale jako fakt barely. Fokus prostředního, chlapci. Trošku přijdu krajinu, nevím, ale jako ať je byl jeden, tak to prostě Tak bohužel, no. Prostě radost mi až si opěkla. To je takový ultimátní hodnotu dalo. Jako raž tohohle, to je jako v 9 z 10 her je prostě potrestaný. No, ono to bude potrestaný, se nebude. To 35, no tak to asi přišel čas na prodání frajera, 337, tím pádem sypu Dark Priesta. A nasrat. No se nám teďka dřevo. A dřevo si dám prostě, dřevo si dám později, takže to klidně pauzujem, tady něco z mikru. Tady z mikru nějakýho shakese. Dobrá bída, ten shakes jako. Bažený drak, no tak jako dobře. Co jsem to moc nepravit, jako. Bestina, tohle jsem slávy kostela. Na stínový set už prostě potřebuji mít naekvipovaný ride. Prostě nedílovaný ride. No konečně aspoň tohle se může dělat. Super 56, no. V podstatě bez výdrže, oboje bez výdrže. Si vás štěstí.
Ty krytajínská sekera v podstatě. Takový. A nevím, já to prodám asi, já srdce srát. Mám si jeden s hajzlákem. Co se dá dělat, 1600. Nic, ale já, ahoj. Pojďte místo, jsem co hrál, ani když se píšou. Z různých účtů, to je hezky. Tak to opak můžu osvítit. Přesně tak. Vši brdě jako tohle na challenge. A jako starý tím na želvy, jako to... Já jsem se nestih, to nevadí. No, tak asi ne, jo. Taky si myslím, že spíš ne, jako. Jakože hodně ne, jako. Možná kdyby byl pospěch, pokud to bychom to nedali. Jako spíš jde o to, že jako ty jsi to jak strašně zhaluzil u sebe. Ale jako čím tam v podstatě nemáš pořádný magic, to jako ten debil se jak nechali nakonec, hlavně jako když přežije debil s plným HPčkama, tak to jako co ty velení dělali? Jednoduchý challenge to bude. To je trnitá hra tohle. Trnitá hra. Na věc, ten bychom palpali, ty vole. Třeba to pukne. Zadržou ty vole to. Zadržuješ rage, jo. Dobrý, vidíš, už nebude zadržovat útoky. Ty jsi hrát pozitivně, to je preklič ke všemu, ty. No. Čili to je tvrdá práce přináší ovoce. To je přesně to, vole, 10 zadržených útoků rovno se. Jako, je to možné, že to tak je. To je možné, že to opravdu vylehlo. Bez challenge boss, ty vole. No to smrdí hovnem, ty vole. Měj si další blaster.
Blasterino. Nějaký hadu. Trochu močový, ale jako. Dostala jako překvapivě hodně. Tak pojďte. Slitičky. Dobře. Kolik tak? Na to jde. Challenge trochu mrdá, ale jako wasn't meant to be, jako nebyl pořádný magický damage ani jako range nebo něco. Co držíš inkam? Jako na debily můžu macka konečně a bude něco dělat. Si myslím, že... Teoreticky ty exploze by si mohli brát. Kostlivec. Tak to vypadá dobře, ale to je úplně na píču. Smysl života. Se 70 AOE damage, tyjo. Make it real. Asi další blaster na tu skary tím pádem. Ty tuskary budou asi taky trochu issue. No. Tyhle hajzlíci smrdějí docela. No, to je jasné. Co to je, jako? Dneska se nějak daří, to je dneska nějaká úroda, chlape. Jo, máme vlnku, jako asi. No, bude potřeba, hele. Typ to tam, jako to. Je mega, ty vole. Já nevím, jestli mega, ale tak jako... 35, Ale jako to nemusí, jako... Já si myslím, že prostě kolikrát s podobnýma pikama se to prostě dávali, ale jako... Teďka se prostě sešly nějak hvězdy nebo něco, asi připrav heal. Ty vole. Ukončovačka si. No healy. Píči ty. No healy v píči na lítáky, jo. Sims jsou, ty vole. Tak myslím, že tady se moc daleko nehodí, ale bez healu. Tak a to jako full melee heavy, takže jako... Mě asi vytrtkali právě, když jako já vím, že prostě blaster piky tohle dávají, jako... Kde je problém, to je... Prostě kouzlo téhle hry, že prostě 10krát s jedním pikem prostě dosáhneš po každý jiných výsledků. Takový jako... Když si blaster, to si myslím, že je jako jediná možnost. Blaster epic zapádlo, jako tady jsem si... No! 109 si se nedá, ale tím pádem tam aspoň
Ty má aspoň stopej tady ten idiot. 3 aury, ty vole, repikly, to je divný. No tak je 4, jestli to chceš počítat takhle. No. A tím pádem se modlit a tím pádem pustit Kinga asi. Je tam Dino, já tam musím pošlat Dino. Je tam Dino, výborně. Tím pádem nechceme pustit, jako. No dostali kládu, kokoti. Ty dobře chytíš i ode mě. No, to jako... Jako na Fenixe je fakt ještě hodně brzo. Tak na pavouky na želvy. Dobrý, on se ten idiot udržel s málo HPčkama. Já teďka to asi zaauruju. Ale si se bude vracet. Taky jsem viděl. Přijde. Volám tě, vole. Se ani nevíde na marnu. Jako úplně farmovak se rozjede ten troll a rozhodou se další píčoviny. No tady to jako dobrý, jako pokud to zješ, budeme ještě aspoň Malfy na ty žalvy, tak si myslím, že jako se asi ve hře. Ty to rozhoduješ a mě rozhodují. Jako nějaký komplikace tam máš, ale jako... Já jsem chtěl to vyzkoušet, tak jako asi víš, co to dělá, no. Jako prostě element ani s vrtulníkem v podstatě... Ne. Tak se říká element not even once. Teoreticky jsou mohl mít dobrý na salamandry, ne? To právě si říkám, jakože... Jenom, že tohle s těma předchozíma líkama si golemy nedám, ty vole. Golemy si nedáš, to jako prostě budeme brát jako fakt. Píči, kteří to magiče nedělat? No, máznu ho. Dobrý. Propašá to tak speedového trolla, taky prostě zvedne úplně value celý jedný vtipný kompilačky. Jako když se těch kokotů nebojím, by bylo haní docela, ale jako... King není holé a dřevo jak nějaký taky máme. 72. 227, no, to je velký razor a velký atak speedový troll, takže... Tak jako připravíme, jako mohl by si teoreticky chytat ty. No to nevím. Jež jako když uděláš dost těch golemů na ty golemy, tak jako pravděpodobně projdou, ale jako minimalizuješ ten impact. Zároveň teďka jako uvidíme, no, jako dopadnou ty salamandry, kolik máme na Kingu, Hovno! True dead, ty vole. Queen, ty vole. No. Ty říká ten kokotek v tom Hearthstone, you think this is funny? Trochu přecházej, ale jako dost to drbou. Až mě to vzalo, že přecházeli. No pětí, jo. Budou? Jo, šítil se, jo. Nebude jich moc, hele. Bude mě taky ne moc, ale prostě. Hovno to máš? Jo. Barem bereš těch pár ode mě kokotou.
No s regení manou, tak to jsem chytil. To jen 9 až 4 kostů. Mana z regenera. Posílám Levyho. Přesně prostě chce. Má zkusím naspat celý velkýho razora, ať si to vyjde. Fuj, jako vsakovačka, ty vole. A tady ty to fakt máš asi dobrý, no. 387, to je blbý. Prostě nás jako, co golemu to dá. 387, počkat, tak to může být malý tank na ně. Už měl zase dítě. Co jsem zapomněl, že už nejsou razoři. Asi za ty líky, ty vole, že mám nic. Podívej se, já ho ještě nemám. No přidali se 3 malý golemové, teda 3 velký. No. To jsem nevyndal, jako s nějakýma lepšíma ztrátama. Jako, že jich neprojde 30 a víc. Jo, no, jako mám trochu dřeva v záloze, kolik máš ty dřeva v záloze? To si už nechávej, no to. Uvidíme, no. To musím prostě, když třeba protlačím dost. Golem versus golem, jo. Přesně tak. Jasně to golem vyhraje. Je strašný, jo. Jo. No, ještě věc. Dobrý, tak u mě dostanou šukec, nebo jich bude minimum. 20, no tak bude mít 15 zhruba. Jo, 15. Ode mě jeden. Aha. Tak dosypem Kinga. Dosypem Kinga, přesně. Máme lineu. Není toho tak málo, jako. No, to bude horší. Mohlo, no, jako. Jistě, že se ochranu minimalizovat nemáme, no, ale tak jako máme lineu. A to jako dost řeší. Já dám ještě jednou to. Máme HPčka. Ale rozbije, ty vole, zase jako. Člověk musí mít trochu víru v toho krále, ale jako 15 je útok už. Takový něco říká. Teďka už prostě fakt za brata nepouštět, jasně. Už máme i trochu regenů. Takový skin of the teeth, ty vole, tahle hra. Jo no, ty koutly to bylo teda mocný. Ty koutly byly mastný, jako to nikdo ani neříká, že ne. 5 kilo, jako co s 5 kilem. Velký tank, malý varlock, už jsem si dělal základ toho Malfu. Jasně, a farma, to je pohoda. Jestli zmoštoval nějaký raptor. To nekomentuju, tyjo, Dixovej štít, tyjo. Víte, jak mohl Dixovej štít někomu narvat do prdele. To bylo hezky na světě, tyjo. Velký tanek, jako mám tanky, blastry, razory, jako. A potaurovaný, jak mi to vypadá docela dobře. Takže jakou si frontlineu. Máš normal útoky na ty slupny, jako. Ale výbor přetýkání. Ty vole, to je odpor takový, že mi projdu. Jak říkala Marie Poštová, ty vole, nějaký experimenty v chemii si dělají třeba jenom proto, aby zjistili, že to nefunguje. No, tak to zapálil. Já nemám ani na dřevo, kurva, ty. Ale jako dobrý, tak jako osvěžil si spíš element nefunguje. Budeš to asi ponaučením, jako asi pustí dál Kinga, nebo jako... No, já zase, víš co, pustím démona.
A prostě to rychle ukončíme, protože jako... Když by nedali Kinga. Útok nebo APčka? APčka. A regen. A pak bacha na želvy, ty potřebují mít APček na tady ty kokoty. APčka, regena. No a proč to mám matku? Mezi vším. Kinga asi budeme se maxima, protože jaká jinak s želvama. Právě s tím pikem. 17 útok. Regen 16. Kdo kdo stíhá dohealovat, tak asi houby zle. No dobrý Malf. Malej Warlock. To se snažíme rozjet, no ale... Teďka močovina ty vole, ale... 19, no tak jako... Vikinka, ale Vikinku si pamatujem, to byla docela přísná. Myslím si, že Vikinka je nadále přísná. Tím tady zdravíme Vikinku, všichni tady z rugby. Musím si nechat, že jako nějaké věci se mění. No, ale Vikinka zůstává krásná pro všechny. To jako. Ale si pamatuješ z minula, to je právě Vikinka. No? Tak tam pokaždý duší prodat to pér, to každý. Nic to nebylo, to jako... Spavouci. Děkuji půjde. Jestli jich bude trochu, jak je to v pohodě, a už tady začínám konečně budovat tu kostu, protože ještě jako postem kolem těch aura, kolem těch malfů, jak se tady jako někam můžeme dostat. O čem bavíte jako. Kingo díky té regeně se docela vrací, ale už by se udělal třetí aura docela. Nechci jít jako neskromnej, ale... Jsem se hodil jako prase. To je to pravou míru. No, 18 postupně. No. Ale díky hromadě Fénixu jsme tak akorát ty želvy, ne? No já si říkám, jako, že tam by něco jsem mohl povíst, jo. Zajímavé, Želvy budou taky placený. Ty vole. Želvičky, vystržte hlavičky, no tak. To budou dva velký malfy, jeden malej. Kvůli menší chybě výpočtu. To by šlo dobře chujové teda. Aspoň se dopadnu předně. Tak já tu přední lajnu budu asi, já tam pak asi hodím 2 Akashi možná. Na tu chuť. 3 Fénixové. Jako nejsi až tak drasticky pod čarou, jako nemáš moc dřevo, nemáš moc income, ale... Jako já jsem říct, tam vidím potenciál, abych jako docela lhal. No tady je potenciál udělat druhý krále, vole, to přece. Co jo, no. Píči, ty vole, proč fokusuju 3, nebo jo, jednou chybu. Kámo, ten Razor! Kdybys to viděl, co udělal ten MVP, ten prostě se prorageoval a držel tu žervu na sebe, aby to prostě neproflashovalo raid, ty vole. No, Razore, seš můj pán, jako jestli mě slyšíš, tak jako položil prostě život za raid, jako to. Takže jako od tady ty chvíle se někdo bude pičovat Razory, tak ty vole má se mnou problém, asi tak. Tenhle ty jako... To by v záznamu prostě, on to prostě drží na sobě tu želvu, aby to prostě ostatní mohli drbat, to je fakt. Typek, no. Ještě tak potom řekni, kdy se pušuje, ty vole. Určitě. Já to daním.
Protože pak jako nevybude to moc. To je bohužel dost jasný, jako. Pojďme. No prdele, já jsem ho nezved. Že není farma jebaná, ty vole, no, tak by nej stejně nebylo. Šito nejde, možná bylo, já nevím, prostě dostanou. Čuráci dní fakt nasrali. Ty mikro zasraný, ty vole. Medvídek, no, tak. Barlock. Ten pán, toho se nemůže dostat. Tak normálně trtka, jeden i druhý. Ale ta holka tam dobře healuje, ty vole, vidíš ji? Jak si tam prochází? No, kus byl takový fastější, ale jako co. Vypercali se. Teď to tolik není, takže já bych teďka poslal pár din, tyjo. Jasně, jedno dino klidně. A jasně, asi až dino zmizí, tak bych tam poblil. No, ještě jeden Barlock, já na to mám. Tak ty nedávej... Nedávám nic, já tam házím jenom dina. Ty tam dávej potom bank, já tam hodím to velký, ty. Říkám, můžu tě sypat jako, hele, zmizí dino a sypu venk, jo. Nebude tak malej venk. Je to kaše a dva malý varloci. Ještě zapnout v piči, nekačil. Dino zmizelo, takže asi půjeng. Já tam jako late game aspekt as fuck, ty vole. That's a shit out. Tank, Warlock, pískač. A Ačka. Máš tam bubny? Jo. Luxus. Už mám dobrou pískačku. Pískači, ty vole. Pískačku. Jsi letěl, jo? Ještě najdu pár koleček. Pár necpu asi příštího krakena, ty vole. To co je, protože já teďka budu, ty vole. No, trochu bůhno. Pár hovno, ty. Já si půl hovno. Řekl můj sultán kosmítov, ty vole. Jako u mě už to dělá, to, co to zhruba dělat má, no, jako to, že by to dalo, jako. Kde to vole vlastně mělo problém, co to? Koutly, děkuju. Koutly, pak možná jsem měl pár salamandrů se pustil? Jo. Vrátil se víceméně od golemu dál, ty vole. Že šluby jsem, myslím, že dal taky, ale nestihl jsem chytit tvoje, to říkám dobře. A tak máš rychle to, že ty jo. Pěrdule. To jsi musel být víc offense, jo. A popravdě jako je to by OP bylo, ale prostě jako je late bloomer pick, no. Jo. Možná bude ten magic, no.
Dobře to tiká. Démon dostává moc zemích. Klacko HPček moc bylo. Hodíme tohle, si zbyde ještě na kašnu, jako podobnou srandu. Do pytle ty farmy mě taky jebou, ty vole, to je váš šikana. Jo, dělej si půl hodiny farmu. To dělá dobře, fakt. Tak na další flank hodíme další akašu. Byl tak aurický, že ježišmarja. Já jsem zapomněl takovýhle velitelský jednotky, ty vole. No jo. No tak prostě já tam prostě kolta, že jo. 90 HPček. Tak to trhá, kámo. A pořád trhá, ty jo. S boostlým tokem Colt. Ty takový opečko, koukej na něj, ty vole. Furt to trhá. A. Co se stalo? To je co Grizzly Demis, ty jo, no. No, je krásnej, ty jo, už to tam sypu. Dobrý. Tak musíš nic sypat, vole. Byl v papírech inkám. To bys nevěděl, proč to dělám. Nevyhraješ na velmi. Jako, jak? Velmi a Mosley, to je zajímavý, jak tu kombo. Kde byl? Počkej, Total Fighters Value. Si na stovku víc, jako já jsem... To divný tohle. OK, nebudeme řešit tohle. Si další nedám, mazej domů, já nekoukat na to. OK. Tohle stačilo.